7. februar, nekaj ten datum pravijo. A tam je so doponas, te šefu tam z Romanu sedeli, a popolno bi še pan autobusu. A tam so praviše, že ja dostanu praksu v Pančicach Kukove. Ja videl, že jo so o tem reči, že jo jen serbski skotni lekar, že jo jen skotna lekara trebaja, ale za menša ja nesi ničo se zviruj prajč dale, a ten okresny skotny lekar Krajstia, co ti byše pan pozdejší šéf, tu měl den do tuto zetkania tam se tym moim wukubanským lekarom, bo jedne druhé věci se zetkal a potom jsme přišli někam na Pančice a tu pračal, a ty to žura nezáš. Tu má Pančica přečeku. To bylo pan bydleno a to všetko toho problému byly rozrysané. No a to je ta příčina byla, člověk asi tu praxu potom dostal.